Varování, budete sledovat dva psychopaty, co se snaží dohrát hru Halo. Rozhodli jsme se jednou dnes se scoutem, že si dnes rozehráme všechny Halo hry najednou. Tak jsme začali Halo Reach. Nyní můžete vidět dva Magory v akci. Přeji příjemné sledování. Ahoj. Pokud jste fanoušky Halo, zacpěte si ze vaši prdelní díru, dojděte si psychiatrovi a vemte si popcorn. Dobrou zábavu. Jej. Další misi. Tip of the spear. Tam vzadu jsou vidět nějaký štíty. Yay! I don't know. Kurpiky. It appears that Noble Team's discovery last night was not an anomaly. Large Covenant deployments have occurred undetected, and we are now under attack across the Vieri territory, including orbital defenses. As per the winter contingency, we are countering on every front. Noble's reconnaissance has also identified sophisticated Covenant army hiding canopies, and has pinpointed what's believed to be a landing zone for additional Covenant forces, the origin of which is yet to be determined. That landing zone has been tagged by UNSC command as a priority one target. That charge link is loud and clear. Copy that. Requiring signal lock on the pylon. Detonating in 3, 2. Oh, chudák. Takový zajímavý warhopper kanon. Blázen. Vole. Všichni nikdy radši nedáme ty řízení, to je fakt. Oh, raketomet. Ty vole, Glamstrin! Co to mám? Tak nevím, co to je. Co to? Momentálně. Granátomet? Jo. Ale už jsi krešta, to jsi byl ty, nebo? Ne, Benčí. Jo, to granát hovář. Ptum. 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 Já mám jako skvělárko. Jo, mám jedno HPčko bez štítu, jako vydrž, já si myslím, dobrý. Ptum. Au! Jo, střílu na zase od rána, vydržej s neškodním. Ne, to byl elitář. Dobrej ten. Je za střílu tam. Ty vole. Ježiš, měla tam dost partner. Auto. Jo, s kulometem koukám. To je raketomet. S raketama, sorry, ty už se to platí. To můžu. A za chvíli trak... Hej, vyhodil, můžeš ho vyhodit, no. Vypochytat se po té cestě, když tady je. Proto slidíme, ne. To je řidič. A čocho, že to těžké se to obrazovku hřídit. Mobilem to. To je takový dva raketomet, takový dávkovat. Jednou zmáčkneš, ono to vystřelí v dávku. Cannon. Počkám, jo. Tam byl tady. Dole ten pavoukýk. Jo, tady. Už toho, tady. Musíme ty toho zneškodnit, tam vlastně půjdeš dovnitř a když tam grana. Já tam zajdu, jo? Tam zajdu. To prý nemám grana. A za druhé tady. Jsme třeba to rozpadný. Jako jo. Já se sbírám ty granáty z těch mrtvých grantů. Není. Ježiš, má elita. A drakej ty do těch dveří, prosím tě. Musím si posunout auto.
Jo. Oh shit, já umřel. Ty jsi dobrý. No, mám v hlavě háro z Needleru. Cat, ty kret... Ta Cat je strašná. Ona tě obrátila, ta auto. Jo. Bacha, to je tank. Napravo. To byla napravo. To je pinda. Tata. Jau. Cat, ty vole. Proto radši řídím sám. Hoď mi to protože ty písíčka... Jo, jo, jo. Tak je dobrý. Tak tady, jo, žiští. Co to bylo? Au. Nikdo tam měl rakety. Já jsem barabil. No já taky. Co to bylo? Znova, jedi. Nejdřív půjdem takhle dál a střílej postupně takhle, jo. Tady. Jo, tady nahoře jsou totiž nějaký ještě první. Říkám, ono to vystřelí 6 raket najednou, já musím počkat. Au. Jeden přijíždět. Chudáci. Tady je ghost. Už já asi umru, já nemám života. Já jsem v pohodě. No jenže ty neřídíš film. Za náma Phantom. Ve, co se děje? Oni nám dávají dávky takový, že to všude bouchá. Zabij už toho elitáře, prosím tě. Děkuju. Tady, dole. Spirit. Co Spirit? Pr na něj. Zabijete ty vzadu. No tam je tank, vzadu. Vole, za náma. Pryč není. Jo, to je ten malinkatej tank. Já tě tam za ním teda odvezu za tím tankem. Asi nabí rakety. Nabij to. Vydrž? Tamhle jde, zavu. Já vím. Nadávkuj to do něj. Má v sobě jednu? Ze 6000 se trochu jedný. Dobrý. Ješť. Ustup. To ne. Ještě jednu. Kreténe, odolný. Už dobrý. A ještě ten byl vzadu. Tady? Jo. To byl ghost, ten klasický. No tady. A tady, to je ghost. Tak, a rovně. To musím říct manuálně. Ne, myslím. Ten vlastně ty nedostaneš. Musíš tady dovnitř, ale tam granát, víš, tak. Oh shit. Jeď pryč asi. Dělá to velký boom. Ty? Tak sedej! Bude bombing run. To bouchnu samo, to bouchnu samo. Oh. Usvětlo se mi rozbilo z té hry. Hele. Dobrý už. Jo. Taky ti to tak divně blika. Oh, dobrý. Jo, mě zmizela grafika. Tak je na chvilku, už je to dobrý. Ne, není. To bylo to furt přeblikává. Jo, hele, Paris, jo, taky to bliká furt. No to tak ta pariska kropí těma railgunama. Jo. Tam je druhá. Jo. Nebyl, přestaň střílet, buguješ nám hru. To je rozbitá textura. No neříkej. No já dám load last checkpoint. Ne! Jo, teď se na to buguje, to není s tím jak střílí. No to v pohodě. No já vůbec. No uvidíme, co se to buguje. Jo, jsem v pohodě, on je jak přiletěla z warpu. Jo, já to furt tam hrozně zabugoval. To je jedno. Teď jedem, nevím kam, jedem tam vzadu, to je ten most. A rád, že on je ten problém, že checkpoint byl, jakmile se ta loď spavla. Bordel. Tak to dopadá, no, když ti lodě skáčou. Super prostoru přemo dal pro své. Uiii. Myslíš si to, tady máš tank. Oh, promiň. Otoč se, kurva. Nasadní Cat, trvá ti to. Dělej. Nechý tady. Potřebuji vstřelat se navíc. Patí. Ale klesím ty kreteny.
Máme ten checkpoint tady. Aha, mě nám jsem položený most. Já. Vážně. Neboj. To protáhnem. Tak. Protok se vyjde Zas Wi-Fi na dropla. Jo, to se děje schválně ty cesty. Jdem. Noble 6, there's a mining facility near your location. Covenant are using it as a command out. Tureta zasraná tam je. Tak dostal plnou dávku. Musím vystoupit. Já neopustím své stanoviště. A Ket asi taky ne. Ty vole, zase to spadlo. Fuck. That's not good. Wow, zase měl drop. Scouty. Mhm. Ale jakože v masivní. Měl jsem to. Musel jsem opustit auto z důvodu, že Ket zase nastoupila na řízení. Až tak ti děsí ženské řízení, jo. V tomhle případě, jo. Ty NPCčko moje takový ještě bídnější, no, jakoby AI, co se řízení týče, protože vždycky radši řídím sám a necháme mi v turetách. Protože jako na střílnu jsou zase jako na druhou stranu dobrý, no, ale řízení není úplně jejich samá partnita. Pozor, stůj, nechoď tam. Bochne to. Zase. To bude stříhání, ty vole. Do prdele práce Wi-Fi. Hellcat, bam, ty plasku. Tak uděláme nějakou fotku na náhledovku. Já použiju tu... tu invazi. Jo, okej. Okay. Na tuhle misi. Jo, okej. Okay. Můžu kodnou budu dělat potom nějakou společnou fotku, kdybych to v replay vyhodil. Potom z toho, jakoby z replay. Racket. Proč to dělá PlayStation zvuky? To dělá PlayStation. Něco teďka tady v Halo udělalo zvuk, že to zní jak PlayStation 1 načítání. Já nevím, co to byla nějaká kombinace granátů nebo... To je za část ta Catherine nebo co ty? A viděl, kdo to byl po to čáší? Grant. Jo. Jo, to dělá ten klon. Kde jsou? Jo, tady jste, ahoj pití. Ty grana. Nejdu tady furt. Je neviditelný, pozor. Už není. Ty to se seš zač. Ok, testovatel. Achievement, za co? Your heresy. Co? Dostal jsem achievement, your heresy will always steal your feet, moc co takovýho. To se dělal. Já mám raketomet kovenanský. No, já mám něco lepšího. A karam. To střílíš ty, nebo jo? Hady. Já jsem. Bom. Oh shit. Výbuch. Jak to funguje? Nechceš ghosta? No, jo, vezmu. Jo, tak nic. No, skipper, ne? AA gun. Byl bapet na to.
A má docela slušnou slabinu, no. Tady jich střílna. Tamhle je obrovský ten tank. Tam si chci ukrást. Můžeš, ale nepovede se ti to, spíš to do toho hodíš, no, drana. Tyve, jak tam teka bylo tolik výbuchu, že ani nebo se nás zabil. Ten tank. Já si čekám rakety. Když tak do něj nestřílej, já zkusím ho zeškodnit granátem. No tady je jeden. Oh, wow. Tak nic umřel jsem. Ještě mě přijel ten tank, moc si toho máš. Jo, hod do toho grana. Ještě máš. Vyskoč z toho. Hlasky pěkně. Kdyby to zabilo? Jo. Jo, mě to taky malo zabilo, mě to spavnulo. Jsem hrdl do výbuchu. Kde je můj raketomat? Tady. Zastavi Fina do prdele, fuck, já se z toho pozoru do prdele. Zase. Co? Spadlo to. Okay. A jde to? Jo. No, prostě, no. Ono fouká, prší. Měl tady nějaký Warthog. Je funkční? Jo, tak to je obyčejný nákladák. Nějaký, tomu říkají trak. Ping. On se také nabít ten raketák, aj? A mám poprvý ten komeranský. Tělo jak kráva. Já přemýšlím, jak se tam dostanu, tyhle ten nahoru. Linde, cesta nahoru, já nevím, kde je, sakra. Já to udělám jednoduše, já si zaspunu hotspot. Jo, na rozhod 2-3, prosím tě. Oj, mám na kanon. No já taky, já jim tam už posílám dávku. Nedostali rakety. Aha, dám, že tady ten trak kovenantský už mají punkty. Jo, má dobrý, má funkturu tu. Já ho využiju, ten náklad. Teda ne. Hunter, mrtvý. Já toho druhého sejmu. Dva tam jsou furt. Bouchne! Tak uteč z tohoto. No ten Hunter Fuji. Dva Fujiu. Já jsem z toho přijel ke. Dobrý, jeden Hunter mrtvej. Hunter druhý taky. Můžeš to? Počkej, já byl za tebou. Tam přijdeš? No, a hoď do toho granát. Nemám. Pěno, jak já jsem ho tam uteč. To nejde, můžeš. Já tady zlazu za kámen. Parisko, jo. Jo. A Ghost vzadu přistál. A u nás je v pelikánu. Já jdu tady sebrat za tu a jdu... Ježiš, raket vypadně z mého speedru. Vůbec, jako. Na to nikdy nesahy, ty. Mrško jedna zubová. Máme defendit tady to místo. Ha, mariňáci. Já tady vypínám granty. Jo, dej mi to, děkuju. Tady proletěl. Pak ti to po dobrým nebo zlom musel zabít. Kdo to po dobrým? Jo, fedělím. Jo. Hej, ale jako. Mi to zase dávalo žádost v oban, jako. Hej, Falcon. No mi rozbil mi spinner. What the f? What the? Jo, aha, já jsem v tom ve Falconovi. Já, to se děje. A jo. Jo, omezený dokonce. Jo. The Spire, okej. Okay. Tyma, to je dlouhá mise. Jo, to si pej. Zatím 25 minut. No, taky jsme kolikrát umřeli. Na minulou misi to nemá s tím Hunterman. No, tady docela v pohodě zabít. Ale přehřívá se to nahoře, očividně. Se podíváš na ten... 5? Jo,
Ale pojďte ty granáty, tak nepadají dolů. To s tím ručením to hrozně padalo. Já tady na ty levý straně toho mám strašně. Jak, já tady mám tank. To tak tomu jsem zničil. Tady vzadu je zdi, bo to je. Dostali jsme ho díky. Banči! Na té straně. Já jsem mrtvej! Mě vystřelila ven z Banči z toho. Výborně. Já v tady nic nemám momentálně. Budeme vystupovat a půjdeme zautočit na Spire. To si nemyslím. A co já? Já jsem ve vodě. Tě to respawne. Hoří na vrtulí. Já mám mě, no, asi nejenom to. Debil, já jsem se teďka respawnul. Jdou na kýjempíčko. Až mi z toho se rozbíjí HUDčko ve mně. Dobrý. Dokolikrát ještě spadnem. Nejdřív Warthog, ty vole, teďka tohle? No. Za chvilku spadnou s Pariskou. Seber si ten minigun, víš jo? Můj středí je malé krůno. Tedy Mariňák. Kde je? Mrač ani není. No tady je pilot. Umřel. Ano. Oh, you can fly. Jo, jsem nabral. Jo, tady je. I have fly now. They fly now. They fly now. Oh, I'm dying now. Jau! Mám jedno hapečku. Tam jsem to úplně nádherný šel. Mantra! Mantra? Rika? Shut up! Shut up, nebo napíšu jojo, víš, že se začnu s ním hrát Daisy. Tak jo. Jo. Mám takové výhrušky. Jau, debil. Ještě mě praští. To vydrží. To nebo bombarduje ze zhora. And it's fine. Já jsem Benji nepustil. Slabá věc. Ten jetpack? Ne, ta laserovka jich. Ten paprsek. Poslech furt. Tamhle. Noble 5. Only believes those spires to be teleportation terminals. Teleporters? Linked to what? The brig is wrapped and is on station ready to kill that spire. But first, we need to power down its shield. Understood. Six. Oh. I'll hold these bastards off. You find a way to the top of the spire. Where is this? I'm flying. No, co dosaž? No, to je teoreticky, jo, mě vylečí na tom hodu. Ano. My. Trubky. Pak a tohle tureta. Mrtvej střelec. Jsem ve Spyru. Máme věč tím gravitačním výtahem. Co to je za věc? To, gravitační výtah. Ne, jako Spyr? Jo, to je nějaký štít. Pro jejich vojska asi. No, tady je elitar s mečem. Já tam hodím granáty, jeba, jo, no, už mě zabil s tím mečem, je to bílej elitář. Mně taky.
Mě smahl Grant. A jdem to celý oznova volat? Proč? Ještě nebudem umírat. Já si nechám to běhání, já s ním jetpacky. Souhlasím. Já jetpack tedy použil jen jednou, že byl potřeba jinak. To běhání je asi nejlepší. Souhlasím. Tehej. Obličel. Zmátil jsem se 4 děti. Nesnáším čakalik. Ne. Co? Taky ne. Tohle si vezmu. Ty vole. A byť ne. Tady nějaký kanon dole. To bylo ta turec takhle bombarduje. Jo. No právě, ta mě zabila. No já umřu asi znova, musíte asi čakalové. No dobrý. Já naštěstí HPčko mám v pohodě. Já se běžím ke Spyru. Jdu za těma cestíčkama. Já jsem dávám tu turetu. Spyr je chráněný grantama. Dole. Vidím. Grantové dole, jdu do výtahu. Já jsem umřel. Co? Já se respawnu nahoře, v pohodě. Ale to je ten debil bílej. Jo, to tě respawnám, to mě myslím respawná. Tak ne. Kde seš? A jsem mrtvý furt. A s tím mečem bude na pravý cestě. Myslím, záleží na... Jo, je na pravý. Dobrý. Je dobrý? Je po něm? Myslím si, že jo. Ne, není. Ne, není. No za tě jde Grant, pozor. Jakoby ho tam kopnu. To byl blízko. To se nedá, on jich tam je moc. Půjdem... A se prostě zase, já jsem udělal. Rašne, celý to rašnem, prostě to celý oběhnem. To je trapný. Půjdu tunelem, tak. Taková dobrá mise, on, to je taková sračka na konci. Jau. Tam jsou tam, ty. Vyklíčeš do těch hroza. A to se líbí obíhám, jak jsi šel ty. No ten dobrý. Já mám raketometený. Já vím, co to dělá ty ten Spyro, no. Co to? Nějaký ještě no. Prostě to bude. Já myslím, že to je ten generátor. No a tady, ne, to seš moc daleko. No, tady jdou dolů. Nejdem. Na sraný čakal. Nemám granáty, sakr. Já jsem toho dělnul do boku. Já jeden.
Já bych měl to byli valitáře. Počkej, to je v okno? Aha, to je v okno. Počkej. Co udělám? To dám za bomby, ale... No, jdu rychle. Já jsem umřel. Pozor. Dobrý, respawnul jsem se. Bílej hajzle dole. Tady je elitář. Raketomet. Dobrý, elitář mrtvej. A tady je jeden grant. Mrtvej. Super. Typoval jsem to. Tady by ti měl hrát healu znělka, jestli se na ní ptal. Jo? Jo. Get us out of here. Control, this is Noble One. Spire One is green and you're free to engage. Boom, have boom, nice boom. Day. Copy that, Noble One. Hit page. Advised, co bude? Units. Co bude? Frigate 318 Heavy is inbound and MAC rounds have been authorized. MAC rounds? In atmosphere? One way to get their attention. Hang on to your teeth, people. Oh. On je s tím velkým dílem. Jo. Oh. Glasování. Somebody tell me this ain't happening. UNSC frigate grafted. Do you copy? Dead. We need to get out of here now. Tady nás představili k superkariéru. Jo. Ne, oni k superkariéru. 26 km dlouhá loď. Yay!